z nového videa a teďka jsme šli docela daleko do obchodu a já ticho! A dneska jsme tak koupili za 150 Kč tuhle tu chobotničku. Dvě pak láhve Fanty a tohoto, a to mi ho podrž mi. Hele, podívejte, podrž to. Hele, jak je ta chobotnička roztomilá. A teď si obrátíme a je naštvaná. Jenže tady je jedna chyba, když se stalo, že ta chobotnička je takhle. Má dvě obliče. Nějak to ta tiskárna špatně vytiskla a prostě... Docela jsem z toho smutný a ona je z toho spíš naštvaná. Ale ono, to má... Hele, tady... Není vidět, ale to normální cena. Tak na ahle, prosím, trade, tak dělej, trade. Hele, ale já si třeba hrozně tohleto, to všude viděl na TikToku a prostě jsem to mega chtěl. Roztahovat si, ale jak se to jmenuje. Tak prostě já to roztahuji. A dělá to hrozně hezký zvuk. Já si to dal k puse, protože jsem nevěděl, jak to roztáhnout jednou rukou. Ale bych si to mohl dát, aby to držel. To je právě záhada. Kterou nezjistím odpověď. Tak tady to máme. Lidi, ale mi ta hračka prostě strašně mega líbí. Prostě hrozně se mi to líbí, ta hračka. A jestli někdo má, tak a tady zanechá like. Protože stojí. My tady jdeme z dlouhého, jak jsem říkal, nakupovat. Ale dneska je to skvělý prostě. Ale může se si dělat třeba vrtule prostě. No i když je to taková žala, se dá říct. Lidi prostě a já se s váma, a protože, počkejte, dneska bylo poslední školní den pro děti, kteří chodí do školky, poslední školkový den. Pro ty, kteří už by dneska, pro ty, kteří v září nastupují do školy, pro ty, kteří ne, tak nic. Ale dostali jsme vysvědčení. A já jsem za to prvně dostal zadarmo dvě lízátka a teď jsem dostal 4 bombony. To je prostě divný. A já se s váma zatím loučím. Čau. No počkej, já to miluju tu hračku, to je pro mě nejlepší hračka na světě. Nechápu, jak to udělali. Ale podle mě je to skvělý. To mám přiblížený. A zatím...